bitvě pro dost lidí není výhra. Pokud nemáš nahrabáno, tak seš bídák. Seš rád, že vůbec něco snídáš. Pomalu už se rodiny přestávají výdat tyto síla. Jak pětileté dítě náš se vnímá. První otisk prstu na displeji mobilu snímá. Ten okamžik se mu otevírá. Ta neuvěřitelná internetová díra. Všichni moc vidí, jak je u nás všechno drahý. Jak dostávají ze zora milosti vrazy. A my obyčejní občani předními nazví. A papaláši na naše holá těla sází. Co vydržíme, kolik naše hloupost váží. Nechtěla bych v dnešní době dětství zažít. Jestli budu mít to svoje, musím ještě hodně zvážit. Realita je opravdu velmi tvrdá. Jsem na svou mámu potom všem opravdu hrdá. Vychovala mě člověka, co nezdrhá. Když má před sebou nějaký problém, jo, anebo zrdá. Rok 2000 a něco očima zdrhá. Radši to vědat, líte na mobilu. Strach vám víc nedá. Dobála potrefená fena. Však jednoduchý to neměl ani můj děda. Tři děti na triku, vůbec nebalíku. Však milují se zbavit dones. Sleduj tu raritu. Jo. Tváře.